20 jumpů, imunitu, může to dát na jako jinýho. Hora. OK, jak byl Water Champion. Ty jsou podle mě hodně slabý vždycky, když vyjdu. Zlo. Prastaré a smrtící. OK, tak podle se nám to vypadá, že bude ten champ z Bridgewateru. OK, má jako koule, tak to bude asi nějaký milíčko, nebo něco takového, podle mě. To bude asi Blackwater, no. A rozdrtím je. Pane Vod. Propůjč mi na tuto skočku. Hej, Water Walking. OK. Už teďka to je bráčem, co bude hodně mobilní. Radost. Neutuchající. Jo, klasický jump. Podle byli to vypadá, že to bude milý champion. Bude se hrát asi na botu. Má to zase 5000 dashů, jak minulý champion, to jsem rád. Nás bude mít dashu, ty. Zabijím soky velké jako hory. Ty zatím ukázal jen, že má nějaký jump a nějaký, nevím, jestli to kvěčko nebo auto a tak něco. Má to knock-up asi, to vypadalo. To bylo moc silně. Okay, podle těch abilit vypadá, že ta imunita bude asi nejdůležitější část kitu. Okay. Asi to má imun jako Gwen, což... A dává to i teammateům. Balance postava 400 let, podle mě. Zároveň to vypadá, že ten champ může být hodně dobrý s engage champama, protože může dávat tu imunitu. 20 jumpů, imunitu, může to dát na jako jinýho. Pohoda. Je to pohoda. Jo, jo, Nila 700 let zkušeností, klasicky. Vypadá to jak Midaf, anebo asi ADB, řekl. OK, vypadá hodně zajímavě. Jako ten champ vypadá zase hrozně broken, až to releasenou. Podle mě to musí instantně nerfnout, nebo nevím. To je, že to má imun a může to dát svým teammateům. Nezní moc fair. Nila si myslím, že bude asi playable jenom na botu, kvůli to je pasivce. A myslím si, že ta pasivka je strašně broken. Myslím si, že ten champ bude hodně slabý na laning fázi. Protože se nemá moc jak dostat na ty enemy champy a bude mít dost těžký laning, podle mě. Ještě nevím, jak to bude, jestli to třeba bude blokovat věže, jestli jo, tak ne, já nevím, co o tom myslet. Vypadá to prostě hrozně broken, no. Nebudu lhát.